Takže čus lidi, tam vás u dalšího NST, to vlastně první NST díl byl, když jsem natáčel ještě Closed Betu, teď hra vyšla před asi 2 týdnama, je to v Open Betě a rovnou to skipneme, jste tady asi kvůli tomuhle tanku. Takže tohle je prémiový tank, tady si můžete koupit za prémiovou měnu, vyjde to přepočtu na prachy, ten tank vyjde, tyjo, teď nevím, 300, já teď bych nechtěl kecat, nevím, stojí to asi 1000 goldů nebo něco okolo, nebo já teď fakt nemůžu to nepamatuju. Teď no, když ten tank koupíte, tak dostanete takhle k tomu samozřejmě 4 tankisty, prémiový, že jo, vybavený, až po zuby, takže tady u nich nemám zbraň, nemusí mít každý zbraň, to nevadí, no i když, jo, oni mají pistole, to nevadí. Takže takhle dostanete, tankisty 4 level, takže docela slušný a samozřejmě k tomu také tank na plno upgrade. Je to teda Panzer 38F. Český název, protože tenhle tank je samozřejmě původně československý výroby, Škodovy závody, je to předválečný tank a je to lehký tank. Česky se to jmenuje LT38LT jako lehký tank samozřejmě. Tak a k samotnému tanku. Takže je to teda československý tank, ukořistěný německou armádou, používal se na východní frontě tenhle ten tank. A z začátku války byl dost slušný a prostě hodně dobrý. Takže, čím se začali? 37mm kanon, tahle ta německá verze samozřejmě střílí německé granáty, takže má to výbušní, má to AP, APC, APC, APC to má náboje a k tomu dělu probojnosti vám tady napíšou sice, ale můžu vám říct, co to probije a co to neprobije, respektive probije to všechno. Zatím v tuhle chvíli, jak vypadá, jakým je stavu moskevská kampaň, tak probijete všechno, co proti vám bude jezdit, takže od T60 probijete T26, probijete BT, probijete T26, to jsou zatím všechny tanky, kde jsem se vyjmenoval, co můžou mít Sověti. Nevím, jestli jsem řekl BAčko, ten průzkumný tank, jestli to je tank, se tomu dá říkat obrněný vozidlo. Probijete všechno. Teď. Jak oni budou na tom s probíjením na vás? Takže, 50 vepředu, jak věš, tak torzo, boky 30, což je docela na lehký tank předváleční výroby docela dost slušný. A zadek se 8mm, to samozřejmě probije všechno. A takhle. Takhle, jak to vidíte, T60 neprobije nikam. Může probít do této kopulky, ale tomu vlastně bude úplně k ničemu. Tohle to není World of Tanks, takže tohle tomu bude víceméně k ničemu. Takže neprobije. Ještě úplně nejlepší, když se malička dáte do diamantíků, tak prostě bude také od vás klouzat ze všech stran. Prostě T60 ze předu s váma nic neudělá a ji rozlousknete jak ořech. Kokota prostě. Potom, T26. T26 vás už probije. Probije vás jak na tyhle ty místa, tak vás může probít sem. Není to 100%. Občas se mi stane, že mě neprobije. Buď mě špatně trefí, tady možná když to někde sklouzne po tyhle těch věcech, je to možný. Ale T26 už vás prostě probije. To samý už BT, protože to všechno má to samý dělo. BT vás taky probije. Občas to sklouzne, jak říkám, občas, když budete šťastní, jak to sklouzne, takže není to jistý, že když vás trefí, že vás zabije, nebo že vás probije. T26 jsem teda ještě nepotkal, ale vím, že ji určitě, jak vy probijete, tak ona vás, teď si nejsem jistý, se vás ona probije, jestli má jenom výbušní náboje, nebo má APčka, já si vůbec nejsem jistý. Podle mě má T26 jenom výbušní. A nejsem si jistý, jestli vám něco ze předu udělá, teď nechci kecat, ještě jsem ji nepotkal, ještě ona je docela hodně daleko v progresu ruským, takže těžko říct. No, to byla asi takový základní informace, jinak ten tank je docela jako pohyblivý, couvá nějakou rychlostí 6 km dozadu, což jako jde, ok, není to nejlepší, není to nejhorší, dopředu to umí rozjet rychle, věž se mu otáčí, tak nějak jako jde to, proč ne. Náboje do kulometu v pohodě, bohužel mu nestřílí tenhle ten kulomet, nevím proč, střílí mu jenom tenhle ten koaxiální, tenhle kulomet nestřílí, ale jinak má asi přes 5000 nábojů do kulometu, takže OK, náboje dodělat, ty ciny se mi stají, ale taky to asi stačí, i když už se mi stalo, že jsem je vystřílel, ale fakt nechápu, proč tenhle ten kulomet nestřílí, já si myslím, že to updatenou a nebo fixnou, nebo a prostě bude střílet v budoucnosti někdy, ale teď se koukáme ten tank, jakým stavu je a vlastně se můžeme vrhnout do bitvy.
Takže já to střihnu a ozvu se vám, až budu s tímhletým beastem královat na moskevském bojišti. Takže střih. Tak, začínám bitva a začala moc hezky. Je tady samozřejmě bug, přes který nevidíte, přes optiku v tanku. Myslím si, že se to opraví, když přesednete. Jakoby nebo změníte si člověka v tom tanku, třeba na velitele nebo řidiče, tak vám to zmizí, jo, kdyby se vám objevil ten bug, že nevidíte přes optiku. Stává se to. Takže, jdeme do akce. Jsme na mapě, no, my dobíjíme, útočíme na ten zámek, nebo jak se tam, já nevím, jak se tam jmenuje. To jsem ještě zapomněl dodat, jak jsem vám ukazoval ty tankisty. Nedostanete k ním, prosím vás, MP28, MP38, to jsem já už dodal, to jsem zapomněl říct. To já jsem jim tam přidal, už mají pistole základu, Mauser. Takže, přátelský plane, jedeme tady s Panzer 2 a uvidíme, co dokážeme v téhle bitvě. Vole. Střih, Monastery Invasion po druhé. Jakoby se tam ta bitva, jakoby se to nestalo. Takže znova. Dáme tam druhou šanci, hold, nevím, co mě trefilo. Nemám tušení. Nepřečetl jsem si tam napravo, co mě zabilo. Nezájem. Kvitnul jsem to a jdu rovnou do další bitvy, nebudu čekat. Nevidím možná Sověty Šetrota. Taky na začátek nebudu přebíjet na háječka, protože určitě proti mě někde vyjede nějaký tank. To je zcela jistý. Takže zatím tam nechám ty APCčka, má to, jak víte, 45-45 nábojů. Což jako OK, ale dá se to vystřílet. A teď jsem dostal zase. Nevím odkaď. Ne od čeho. Já si přebiju už na ty hečka, protože tady nic nevidím. Já musím chvilku počkat, se tady uklidní. A potom vyskočit a opravit ten pás. Já teď tady nevím. Já se sobě ti po oknech. Musím počkat, až tady trochu bude klidnější a vyskočí a opravit pás. Hele, tady už přede mnou jede tam panzer. Takže vyskočíme. Pravit. Tak a zpátky. Rychle, rychle, rychle. Uj. A přijde mi, že tady někde asi bude nepřátelský tank. Takový tušení zlý. To je 60, tak koukejte. Cák, vedle. Cák. Prošla, ale nic. Cák, prošla, řidič asi. Nevadí, zkusíme to také do vany. A vana prošla a tank zničen. To je 60. Vyřízeno. Jdeme dál. Tam asi ne, právě ostřelce. A vedle mě tank asi dostává zásahy od jejich se. Přebijím kulomet. Kurva fix. Třeba nožičky, kulomet je přebitej. Ježišmarja. Jsem přehrál kulomet. A zase musíte dávat pozor, jak to má ten červený oblouček, jak vám tam jede. Nesmíte přehřívat ten kulomet, protože pak to trvá ho odseknout chvíli, nebo odehřát, nebo jak to vám říct. Takže někdy se musíte i vyloženě trefovat tím dělem do těch vojáků, což mi teď zrovna úplně nejde, ale někdy mi to, přísám, že mi to dej, no. Jsme na tom se skórem, no, nejlepší. Sovět, bum. Jsem jestli tam někdo ležel? Jo, leží. A už ne, už neleží. Je! Víte a koukejte, jak mě krásně neprobíjí, já mám časy přebít na APčko. Bum. Jsem trefil špatně. Asi se mě snaží flanknout. Bum. Další špatná trefa. Další, jež, já jsem levej, pane bože. Vana, no prošlo ale nic moc. Prošla ale nic moc. Bum, věž mu vybijeme. No ty mě budeš točit. Víš, že jo.
To víš, že jo. Tak, vyřízeno. Mám tu nějaké sověti, třebím na Hčko. Tak jsme na tom, jo, on tady napravuje capture point, takže dál radši nepojedeme. Jako s tankem by se rozhodně s tímhletím vůbec už ne. Nějak se cpá dopředu, se moc nevyplácí, jo. Spíš byste měli být tak nějak na frontě, trošku možná za ní a podporovat spíš tu pěchotu, než se cpá dopředu. Tohle to rozhodně není žádný heavy tank, kterým by se cpali jako do útoku Gerajovsky. To... kurva, určitě ne. Nabijem kulomet. Nemám moc tom kulometu v tom zásadníku jako náboju, takže ho budete přebíjet docela často. Ale... co se dá dělat? Tak, vypadá to, že to obsazujem. A? A? To víš, že jo? S nožem na mě poběžíš. Ježišmarja. A? Vidíte? A zase, to je 60, neprobíjí, nemůže. Musíme jí odpásat, no zase, já mám, že mám zrovna špatný, tak tady na mě chtěl hodit dynamit. Staneš APčkem, nevadí. To je APčkem, je můžete kropit, jo, hala, hala, hala. Bum. Zase, já. Já mám trefnu, ty vole, dneska. Ježišmarja. Jindy jsem takový OP s tím, ale když natáčím, tak samozřejmě, vole, padám jako kokot. Tak, zkusíme mu vaničku, no, prosím, výbuch. Jo, vidíte prostě jasně. Ojojojoj, to já ti dám. To víš, že jo. Další granát. A tím jsme skončili, ale... myslím si, že docela jsme se drželi nějakou dobu. Mohlo to být samozřejmě zahraný výp, ale... šlo to, já jenom se rychle spavnu, abych vám ukázal. No, 2000, koukejte, co jsem s tím tankem ukázal, takže jako myslím si, že... A to jsem si ho vzal jenom jednou. To se můžu si za chvíli podrhnout, že jo. Takže já to střihnu. Tak jo, po nějaký době jsem znala v tanku, zase jsem musel přepnout na řidiče, tak odstraníte buk. A jedeme dál. Jdeme se, docela to dlouho trval, než jsem se zase mohl spavnout. No ne, kdy, já pořádně nevím, podle čeho se to určuje. Kdy se zase můžete spavnout tu jednotku znova, jestli to trvá třeba 5 minut, když se obnoví, nebo tak. To bych vám kecal, to mi když tak napište do komentářů, protože já to nevím. Sám rád bych to viděl. Ale nečekáte většinou moc dlouho na to, aby se to vozidlo vzali znova. Takže si klidně, když, jako, když s ním umřete několikrát, tak to podle mě to klidně ten tank třikrát zabitu stihnete vzít. Core of Invasionu, který trvá dlouho. Tak a tady chvíli budu čumět, jestli něco nebude. Sama se chce dopředu. Tam někdo sedí. No tak to posunem trochu dopředu teda. Nechce. A vypadá to, že nepřítel má tady jenom té 60, což je to nejlepší možný, co se může stát, protože vás vlastně, jak vidíte, moc neohrozej. A je krásný, že jim můžete dát prostě na jedničku vypnutí. Úplně bez problémů. No, moc nekoukej. Máme jaký nečum. Nahoře taky nečumte. Bohužel to Hčko moc nedělá, když třeba toho nepřítele přímo netrefíte tím Hčkem, těžko mu to, jako těžko ho to zabije. To Hčko má strašně malý jako blast, nebo prostě ten poloměr výbuchů. Prostě není to jako, je to skoro to samé, jak kdyby se po nich střelili APčkama. Takže jako, já střím ty Hčka jenom abych nestřílel APčka, aby pak nedošel na medivel, takže asi takto. Lítá tady jejich Polikarpov. Myslím si, mám takový tušení, že za chvilku přijede zase jejich tank. Paši na mě kouká, jako co si myslím? Myslím si, že na ní taky bude jenom koukat, nebo... nevím. Tak, jsme v baráku. Já se posunu maličko dopředu, kouknu stejně, pojede náhodou nějakých... tank. Případně to nejde. Jo, to do mě srač. Případně jim tady trochu pomůžu tady vyčistit. Tak, trv se, ty vole. Piči. On to dělá maličko posunutý od té optiky, takže to střílí jako... Jenom mi ty dva.
Covej. Jo, jak vidíte, když po vás někdo mrskne jako ten dynamit, tak dokážete to odsouvat, jako jo. Má to tu rychlost, aby se to dokázali odsouvat. Takže dynamity vás nutně neohrožují tolik, když stojíte. Musíte si všimnout samozřejmě hned včas. Ale neohrožují vás tolik. Jako zvládnete ujezdit hned to. I couvat, akor dopředu, když pojedete, když to rozjedete, tak to ujedete určitě. No neházej to na mě. Kurva. No, dobrý. Těsný podle mě, ale dobrý. Ale. Jo. Co to bylo? Black má asi výbušnina. Ne, tam je tank. Otočíme se na něj, ať tam se probije. A jak vidíte, na jedničku šel. Stačí to prostě jenom trefit dobrý místo a tank. Takže té 60ky nejsou vůbec žádný problém. Ty další tanky trošku jo, že vás propálí, ale vy je taky dokážete zničit na jedničku. Takže vůbec jako není problém. A jestli je to vůbec worth it koupit ale ten tank, tak za mě určitě. Já toho nelituju ani trošku. A není zas tak drahej. Abyste o tím jako museli jo přemýšlet, jestli si prostě koupíte tohle nebo je. Víte? Stihl jsem to odsouvat, i když jsem souval stupině před něj, měl jsem je dopředu, ale stejně mě to nezabilo, i když to byl kurva blízko prostě. A teď mě zabil asi nálož. Nevím. Tak jenom dám squad vezmu, aby jsme koukali na koneční squad. Já to lívnu, tuhle bitvu, už to dohrát nebudu. A jak se to schrneme? 3765 kilů, jo. S vojákama jsem moc kilů nedal, takže tady máte asi nějakou představu. Co s tím LTčkem jde zahrát. Takže, aby jsme to nějak, jo, to mě to nezajímá, aby jsme to nějak shrnuli. Takže LTčko za mě určitě, je to worth it, jestli rádi hrajete Němce, moskevskou kampaň, podle mě lepší tank se jen tak v té kampani neobjeví, protože LTčko v těch 40. 41. je prostě jako superiorní tank vůči ostatním. Má dobrý pancíř na to, že to je lehký tank, má dobrý dělo, má kulomet a prostě jo, je to tank, který dokáže tu bitvu táhnout, dokáže to s tím tu bitvu prostě potáhat, jako hodně potáhat, když vám to s tím půjde. A dokážete s tím jako zahrát neskuteční bitvy, takže za mě určitě jo. Tak díky, že jste se dívali a kdybych na něco zapomněl nebo něco vás napadlo, pište mi do komentářů, cokoliv a všechno. Třeba zase někdy natočím něco na nějaký prémiový stroj nebo jiný stroj, uvidím. Takže díky a mějte se. Čau.